Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity – podcastu o sportovní dlouhověkosti. Já jsem Michal Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak. Využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, chtěl bych vás pozvat na svůj web atleticongivity.live, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu můžete přečíst články o sportovní dlouhověkosti. Partnerem Athletic Longevity je Komra a rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu a pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu atleticlongivity.live blogové sekci. Mým dnešním hostem je nejlepší Čech posledního ročníku Rally Dakar, závodní jezdec na Čiřkolce, Zdeněk Tůma. Dobrý den, Zdenku, vítám vás do Atletic Longivity. Dobrý den, zdravím všechny posluchače taky. Děkujeme a pojďme se pustit do rozhovoru. Zdenku, v letošním ročníku Dakaru šlo o vaši čtvrtou účast na čtyřkolce, zároveň se jednalo o 44. ročník soutěže a vy jste skončil na čtvrtém místě. Byla to jen jedna velká náhoda, nebo šlo o dobře pomyšlenou strategii a trochu té numerologické magie? No, tak tady to bylo, si myslím, takový zvláštní, <laughs> zvláštní protože. Ještě než začal Dakar, když to můžu drobet rozvést, tak vlastně Vlasta Korec, co se mnou dělal v první rozhovory před Dakarem, tak mě i tím docela překvapil, protože to, tohle přesně říkal. Ale Zdenku, máme 44. ročník, jedeš po čtvrtý na Dakaru, tak to bude čtvrtý místo letos, ne? <laughs> Takže ten to asi předpověděl. <laughs> ten to předpověděl nebo tak. nastavil tu magii? Má on nějaké schopnosti? Nevím, nevím, <laughs> ale jako předpověděl to, protože v tom cíli to pak bylo <laughs> zajímavý. <teda. laughs> no a vyšlo to, vyšlo to teda výborně, to je, to je nádhera. No, uh, vy, jste, vy jste začínal na školce jezdit poměrně pozdě, uh, ve smyslu ve srovnání asi s jinými. Uh, v roce 2009 to vám bylo nějakých 37 let. Jak vůbec jste se k tomu dostal? Co k tomu vedlo? Jo, tak základ byl vlastně, že ta čtyřkolka mě jakoby samozřejmě zajímala. Byl to takový nový stroj, co se tady objevil v republice, začal se prodávat, tak jsem si řekl, půjčím si ho na víkend, půjčil jsem si ho vlastně, abych to vyzkoušel, ale jako to prvotní, co mě k tomu vedlo, tak si myslím, že to bylo takový odreagování od práce, protože člověk, jak byl prostě furt v práci, furt myslel na práci, jestli na něco nezapomněl. A přeci jenom na té čtyřkolce si člověk, i když se měl půjčenou, tak si vyčistil hlavu, projel prostě tu krajinu nějakým způsobem a bylo to takový ulevující k tomu. A jak se, jak se zrodil ten nápad o Dakaru? To bylo hned, to jste viděl hned, jak jste se dělal ty čtyřkolce, že to bude Dakar ne, jednou? Ne, nebo... Jako v tu dobu určitě ne. Samozřejmě jsem Dakar sledoval, jo, viděl jsem i výsledky našeho nejlepšího štírkolkáře, uh, my, myslím v roce dva, 1999, 2001, jo, jsem si právě v tu dobu si vzpomínám, že jsem si říkal, to by bylo zajímavé se tam někdy podívat na ten Dakar a, a zkusit si to. Jo. Takže už v tom roce 2001 už jsem možná měl takovou iskru, ale to prostě nic vůbec neznamenalo, protože jsem... Vůbec netušil, nevěděl, že někdy budu mít tu štyrkolku a že na ní budu jezdit. Mm -hmm. Dělal jste nějaký sporty předtím, mm -hmm. než jste začal jezdit závodně na, na čtyřkolce? No sportce. tak v mládí uh, jsem sportoval, jako si myslím, jako každý průměrný člověk. Jezdil jsem teda závodně uh, uh, i na lyžích, třeba v zimní sezóně. Přes léto jsem jezdil docela hodně na kole, ale to bylo to období prostě 15 let a až 20 let věku a pak jako jsem sport žádný nedělal. Jo. Mm -hmm. Takže jako nic, nic závodně, na ne, nějaký úroveň. Nejezdil úrovni, jsem de, de, ani de, prostě, na motorce keže. jsem nejezdil v životě. Jo, vyzkoušel jsem si, uh -huh, abych uh -huh. pravdu řek, asi 50 metrů, to, to mě moc nenadchlo, ale jsem z toho spadl. <laughs> <laughs> Když tam nejsou ty čtyři kola, no, <laughs> Takže uh, jsem se vůbec tomu nevěnoval a uh, pak uh, vlastně ještě si vzpomínám, že že potom takový, to už je takový koníček, třeba sportovní střelba, protože jsem si pořídil nějaký zbraně, takže abych si mohl mm -hmm. za, za střílet a drobet si zasoutěžit. Takže ten duch soutěžní ve mně samozřejmě byl, jo, takže jsem tyhle tu sport, sportovní střelbu a i westernové střílení, což bylo docela zajímavé. <hým> To mě, to mě právě zaujalo, když jste mi to říkal předtím, než jsme začali natáčení, to westernové střílení. Co to je za sport, když takhle uděláme odbočku menší? Nebo za aktivitu? No, to, to je vlastně střílení, zajímavé. že se střílelo, musel se mít akoby, westernové oblečení, takže normálně i klobouk, mm -hmm. prostě ten plášť, jo, prostě koně, ty boty je se k tomu tomu říkají. A potom Krásně, a pak vlastně koubojc, uh, repliky pralej. těch kobojských zbraní, jo? takže kolt, uh, opakovačka, brokovnice, co se používaly. A bylo to docela zajímavé v tom, uh, že na té jedné stage člověk střílel ze všech třech zbraní najednou. Jo? Ne jako najednou, ale postupně. jo, Za sebou vystřílel mm -hmm, koty, mm -hmm. pak vystřílel opakovačku a pak brokovnici a celkový čas uh, se počítal vlastně a zásahy do toho pořadí. Hmm. Zajímavý. Nezahrál jsi si nějakým filmům? <laughs> ne, Kouboje? Ne, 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 to mě nikdo neoslovil. <laughs> <laughs> Třeba to teprve ne. přijde. <laughs> Když se vrátíme k té na čířkolce, mě by zajímalo, jezdíte profesionálně, vyděláváte si tím na živobytí? Ne, ne, já nejsem profesionální sportovec, vlastně to začalo jako poníček, hmm. to ježdění. Pak samozřejmě jsem jezdil jakoby závody z, i tady po té republice, ale furt to byl koníček, jo. Takže uh -huh, e, uh -huh. normálně pracuju, chodím do práce, jo, mám teda uh -huh. elektromontážní firmu, kde vlastně uh -huh. se starám i o partu lidí, jo, že uh -huh. a, o, prostě <coughs> dělám tu svoji práci. Rozumím, rozumím. Já se ptám proto, protože by mě zajímalo, jakým způsobem se vám daří kombinovat právě tu jezickou kariéru s tou prací. Jakým způsobem to funguje? To jsem si dal vlastně takový, dá se říct, jasný pravidla, že v pracovní dny člověk se jmenuje, věnuje práci a pak o, o víkendu a, a dny volná svým koníčkům. No, takže vlastně na tu čtyřkolku mám čas, dá se říct, po těch víkendech. A daří se vám to úspěšně kombinovat a máte, jak vidím, vlastně daří se vám určitě, protože úspěšně jezdíte a to docela na vrcholový úrovni. To je výborný. Máte nějaké typy a triky, jak třeba právě pro jiný lidi, kteří by chtěli zkombinovat ten sportovní život a na, na nějaký vrcholový úrovni s prací, co byste jim doporučil? No, jako určitě se ne, nezahrabat úplně v té práci, jo. prostě musí si člo, hmm. jako ten mozek i drobět odpočinout a to je prostě jinou, jakoby úplně jinou činností. Jo, to znamená, já jsem si vlastně to skončilo u té čtyřkolky a je to opravdu osvobozující k tomu, že, že člověk, když jezdí na té čtyřkolce nebo trénuje, jo, tak vlastně myslí Nemyslí vůbec na práci: To o to si člověk úplně psychicky odpočiné, a, a vlastně mm. fyzicky si neodpočiné. To se samozřejmě na té čtyřkolce pěkně zapotí, ale jako, jako tím pádem jsem k tomu takhle přišel. Mm -mm. Mm. Jaká byla ta cesta k tomu vašemu prvnímu Dakaru? Jak to, jak to hmm. začalo vlastně, nebo jak to pokračovalo od té doby, když jste začal jezdit na čtyřkolce pro zábavu, tak za jak dlouho jste se dostal vlastně na ten, na ten Dakar? Hmm, to vlastně, hmm, jak jste u, u, uvedl, už v roce 2009, vlastně, že jsem si koupil první čtyřkolku, byla to sportovní čtyřkolka, tak kamarád za mnou přišel, si koupil taky čtyřkolku a říkal, ale máš sportovní čtyřkolku, tak zkusíme si si nějaký závod, jo? takže uh, vzhledem tomu věku taky, že už jsme byli vlastně starší, že nebylo nám 20, tak jsme se rozhodli pro dlouhý závody, vytrvalostní, ne, ne pro, ty, pro ten kvadkoroz, protože to je závod 20 minut, 30 minut a, a tam člověk opravdu musí vydat ze sebe tu energii úplně jinak, než u toho vytrvalostního závodu. Takže jsme začali jezdit ty závody a v roce 2011 uh, jsem jel poprvé celý seriál o frou maratonu, to je vlastně jediný vytrvalostní závod, který můžu jet na čtyřkolce tady v České republice. Jo, takže od té doby se, se mi, mě to nějak chytlo, nějakým způsobem a, a chtěl jsem být furt lepší a ono i ty výsledky byly vidět, a, že jsem se i zlepšoval jak fyzicky, tak rychlostně. A pak v roce 2015 jsem tenhle seriál o Maratonu vlastně vyhrál ve své kategorii. Mr. Quad a vyhrál jsem i absolutního vítěze na štyrkolce. No a tam v uh, tu dobu dávali za vítězství startovní na Intercontinental Rally. To je vlastně závod, dálková rally uh, v Africe, uh, vlastně Maroko. Je to stará trasa Dakaru, jo? Uh, takže Maroko, Senegal, uh, Mauritánie, Senegal, jo? s cílem Dakaru. A tak uh, jsem měl samozřejmě radost, že jsem toho dosáhl. po poprvé v životě jsem něco vyhrál takového. <laughs> mm -hmm. Ale mělo to jeden problém, že na ty čtyřkolce, co jsem jezdil vlastně tady v republice, tak to jsem nemohl na takovou dálkou rally jet. To je prostě jiný stroj, musí být. Musí tam být příprava na ty přístroje všechny, navigační, eh, velký nádrže, aby to mělo velký dojezd. Takže jsem eh, prostě, mě napadlo to, no, jít s tím nejzkušenějším člověkem, který náhodou byl na tom posledním závodu v Romadatu, kde bylo to vyhlášení Pepa Macháček, který vlastně byl pětinásobný vítěz na čtyřkolce na Dakaru. Našel jsem za ním, jestli by neměl dispozici nějakou čtyřkolku na tyhle dálkový relí, protože za dva měsíce se mělo odjíždět do toho Maroka a to člověk by ani tu čtyřkolku nekoupil. Jo, jako normálně, a kde, kde je to i upravit. Takže eh, Pepa náhodou měl jednu čtyřkolku, <laughs> tak jsme se Výborný. dohodli spolu a vlastně jel tam i se mnou a vlastně se stal takovým mým učitelem tady na těch dálkových relí, protože uh, je to prostě úplně něco jiného, než jezdit tady na okruhu nějakým pětikilometrovým, desetikilometrovým. Tam se prostě jede furt pryč a, a přesně mi říkal, na co v té Africe si dávat pozor. Jo, na, na vymletý prostě díry po vodě a podobně, takže opravdu mi to hodně dalo. A po skončení tohohle závodu mě Pepa oslovil, jestli třeba bych nechtěl zkusit jednat ten Dakar, protože viděl zřejmě můj takový skladný přístup asi k tomu, jak nebo jak to zhodnotí a tak se řekl, tak jo, tak to zkusíme, ale na Dakar samozřejmě nemůžu je jen tak, jo. Musel jsem jet kvalifikační závod. Takže jsme se přihlásili na kvalifikační závod e, vlastně za tři měsíce zase do Maroka, e, který organizoval e, ten organizátor Dakaru. No a tam a, to byla Merzogareli, se to jmenovalo. A tam jsem dojel na třetím místě z 23 čtyřkolek, co tam startovali. Takže se to skvěle povedlo, ten závod. A když jsme podali potom přihlášku, na Dakar, tak vlastně nestálo nic v cestě se ho zúčastnit. <těk> <těk> Takže to bylo takové shrnutí rychlé kariéry, <těk> myslím, že to bylo během pěti let jsem se dostal vlastně během, no, pěti, během let. pěti let jo. z České republiky pak až na Dakar. <těk> Čekal jste to vůbec jako takhle od začátku, jakože jste nejdřív teda, jestli jsem pochopil správně, tak jste si jel zajezdit pár závodů tak jako pro zábavu, a teď najednou vás to docela rychle vystřelilo na ten závod do, do Afriky a od tam tuď prostě nějakým způsobem už to šlo dál. Hmm, jako, čekal jste to vůbec ne. Já i když jsem odjížel do té Afriky, tak jsem vůbec nečekal, že pojedu ještě další závod. To prostě je taková souhra náhod, nebo já nevím, jo, prostě se to tak sešlo skvěle, jo, všechno, že, že to vyšlo. A, a vlastně i Pepa Macháček mi pak pomohl se dostat vlastně do toho pardubického týmu Bard Racing pod kterým jsem vlastně potom jel i všechny ty čtyři Dakary, protože to je taky důležitý, jo, v, že mě tam uvedl a pár že mě vůbec přijal mezi sebe, jo, za což děkuju hodně a, a není to pa, jednoduchý prostě se tam dostat. No. Čemu, čemu vděčíte podle vás za to, že se vám to takhle ten nástup e, povedl, jo? že jste vyhrával v těch soutěžích, že jste se dostal na to třetí místo, který vám zaručil účast ty, ty, v Africe no. a na, na těch mezinárodních no, závodech. Myslím si, že v tom je samozřejmě spousta času, strávených jak na závodech, tak i na tréninkách. Protože každý víkend jsem jezdil i s rodinou, aby jsme se vůbec viděli, takže i rodina jezdila se mnou na ty závody všechny, jo, takže to bylo skvělý a, a i ta podpora té rodiny je v tom důležitá a myslím si, že, že prostě ta píle, a když jsem viděl ty úspěchy, že člověk jako má na to, pohybuje se v první pětce prostě v republice těch závodníků, tak jako ho to opravdu nakopne a a snaží se být podlepší lepší, anebo minimálně se udržet na tom, kde je. Hm. Mm, tak to určitě si myslím, že i s každým tím vítězstvím člověk víc přichází na, na chvíli. Jo, jo, tomu, přesně, tak, no, přesně tak. No. Který ten závod takarovský hm. nebo jiný z těch, který jste měl předtím, byl pro vás nejtěžší? No, nejtěžší si myslím, že že byl jakoby určitě ten první Dakar, protože je to dlouhý závod, 14 dní, člověk nevěděl, co tam úplně tak čeká, jo, prostě takový závod jsem ještě nejel, v, Tamerzoga byla, myslím, pět dnů, jo, nebo še, ještě zeta prostě závodních, takže opravdu byl dlouhý a nevěděl jsem, co, co mě tam pořádně čeká, jo, takže ten první Dakar byl opravdu hodně těžký pro mě, ale jsem zase takový, že se snažím poprat s tou situací v klidu, jo. Nedělám nějaký prostě zbrklý rozhodnutí a podobně, jo. Potkal, co si vzpomínám, jelo se to v Jižní Americe, když jsme startovali vlastně někde u moře, ve vejškách, jo, nadmorských, jenom prostě pár metrů nad mořem, tak tam bylo 30, 40 stupňů, v pouště i 50, ale pak jel se jel vlastně ten závod v Bolívii, tam jsme byli až 5000 tisíci metrech nad mořem zase, takže úplný jako extrém docela, že tam bylo kolem nuly, sněžilo a ještě málo kyslíku, jak pro jezdce, tak i ta, ta, vlastně vševiška. pro čtyřkolku to bylo znát, ne, že nemohla rejchat. <laughs> takže tam opravdu hmm. ty závodní podmínky byly hodně extrémní. <hý> To takovýhle, takovýhle výšku výškový rozdíly, to jsou jedině a, bě, a, běžní a Během vlastně, jo. Během jednoho během dne párnů. si pamatuju, že jsme jeli z 1200 metrů nad mořem až do těch 5000 a pak jsme skončili někdy tři a půl, jo, kde, bylo, kde byl bivak další, takže, takže jsme se tam pak pohybovali v té Bolívii, já nevím, 4-5 dnů, takže, takže vlastně uh, jsme se v té nadmorské výšce takhle pohybovali a vím, že je to náročný pro některý lidi, že to nezvládají, prostě točí se jim hlava, zvrací, jo, jen na zvracení. Takže já jsem to přežil v pořádku, ale poznal jsem to, že jsme v tak nadmorské výšce, když jsem třeba se čtyřkolkou jakoby zapad, nebo jsem zůstal na takým trstu trávy, tam se tomu říká velboudí trávy, teď se na to najel a zůstala mi tam vyset a a když jsem uh, slezl ze stroje a prostě musel jsem s tou čtyřkolkou hejbnout do strany, tak to jsem pak poznal, že opravdu toho kyslíku je tam hodně málo a pěkně jsem se zadechal <laughs> u toho. Mm -hmm, mm -hmm. Pět 5000 metrů, opravdu, opravdu, to je velká výška. To jsem, Já jsem myslel to, že uh, jedině jako v jižní Americe ten výškový rozdíl je v rámci jenom. Dakaru. Mm -hmm protože v Africe, ta, v Africe tam je nás zhruba 12, přesně tak, jezdí. no, nebo tatole, mm, a teď mm. v Saudské Arábii vlastně taky nejsou taky vejškový, tam je taky kolem těch 12 1300 13, metrů nad mořem vlastně ta vejška nadmořská. A je pravda, že v Evropě člověk to ne, ani nenatrénuje, protože tady 5000 prakticky není. <laughs> ano, ano. <laughs> Je to to největší rozdíl mezi, mezi těmi Dakary v těch různých místech, na těch různých kontinentech? No, je rozdíl, samozřejmě v těch na ve tam je teda velký rozdíl, ale potom je rozdíl v teplotách, protože v Jižní Americe v lednu je léto, v Souské Arábie je zima, jo? Takže, takže tady je o poznání chladněji a potom byl tam ohromný rozdíl vlastně v divácích. Poprvé, když jsem měl ten Dakar v týžní Americe, tak ty diváci tam lemovali cesty. Jo, to každý závodník, nebo já jsem si připadal jak prostě nejlepší závodník na světě, protože fakt tam jsem měl třeba do La Paz 30 kilometrů cesta a lemovaná prostě lidmi, jo. To, to si člověk neumí představit. No. A to taky člověku dá prostě takovou energii, jo, tady to, že, že je z toho hodně, jsem byl hodně teda překvapený, ale fakt i hodně příjemně překvapený. No. Krásný, krásný. Co dalšího je na těch, jaký další rozdíly? No, a jinak si myslím, že asi žádný jako větší rozdíl v tom není. I když jsme jezdili v Peru, tak tam teda byly obrovský duny. Tam jsou jedny z největ, největších největ, největ dun na světě, takže tam jsme opravdu sjížděli hodně vysoký duny, nevím, 500-600 metrů. To v Soudské Arábii taky není. Jo. A, a v Africe taky ne, no. nebo jsem ji aspoň nezažil. Jo. Takže tam byly maximálně, nevím, 100 do 200 metrů, jo, když to člověk odhaduje. Ono, no, člověk, jak je na těch planinách, tak drobec ztrácí takový ten odhad vlastně vzdálenosti, protože nemá se chytnout čeho, jo, jakoby třeba tady má stromy, že jo, lesy, jo, ale tam není prakticky nic a, a vlastně kilometr, když člověk vidí nebo pět kilometrů, tak ono, těžko to odhaduje. Já mám, já mám takovou, takový nostalgický takový nostalgický vzpomínky po tom jako skutečným Paříž-Dakar, jak to začínalo. Je to bylo hrozně, nebo hrozně líto, asi mm. hrozně ne, ale bylo mi to líto trošku, že, že to zmizelo, potom, že se to obrátilo jen motou Dakaru a že se to jezdilo navíc v Jižní Americe. Ale jak tak povídáte, tak ono to asi každý každý to místo má svý kouzlo. Asi je to možná i, i, i výhoda, ne? Že, se to, že se to takhle přesouvá různě. Jo, Co tak myslíte. A, a hlavně. A... Ono teď ten Dakar vla, vlastně oproti, já nevím, dřívější době, to tak se jede už drobět jinak taky. Jo. Co, já jsem teda ten dřívější Dakar, co se v Africe, ten se nezažil. Jo. Zažil jsem tam teda nějaký závody africký, ale co vyprávěl Pepa, tak vlastně... Uh, oni dostali tady start, tamhle máte za 600 km cíl a dostanete se tam prostě, jo. Teď máme na, tu trasu nalinkovanou a už se z toho stává pomalu závod jako VRCčka, jo, když to takhle zjednoduším, jo, že se to zrychluje hodně, tím letním směrem taky, ale uh, že to ztratilo jakoby tu mm, dobrodružnost, jo, nebo toho závodu, jo, prostě, jo. Jo, prostě teď máme nalajnovanou přesně trasu, musíme si hlídat navigaci, musíme e, sbírat body, aby jsme nedostali penalizaci a, a jedeme vlastně po přesně dané trase. Jo. Předtím uhum, člověk uhum. mohl jít dále, nevím, 5-10 kilometrů vedle sebe a mohli se pak setkat v tom cíli a, a všichni dojeli do cíle. Jo. Takže e, v tomhle tom je, si myslím, ta velká změna oproti dřívějším ročníkům, co se jeli v Africe. Ono zase na druhou stranu je to pochopitelné, protože v, samozřejmě ta komercializace je, je, je jednodušší v tomhle smyslu, když máte nalajnovanou jasnou trasu. I nějaké ty přenosy televizní a záznamy jsou asi mnohem jednodušší jo jo. samozřejmě. Když se ty lidi rozlezou někde asi po poušti a pak je nemůžou, nemůžou schánět. Mají problém, pro, že je tam hledají no, pak dva dny a jo, když tam zůstanou tak. Za kvůli technickým problémům. Takže bylo těžké je i najít. Jo? Takže v dnešní době organizátor nám dává i přístroje, které nás lídají, které uh -huh, vlastně uh -huh. vysílají naši polohu. Jakmile se převrátí čtyřkolka, hned to vysílá alarm, taky jo. Takže jsou takový, probátko je to zautomatizovaný. A pak máme i přístroje, že vlastně, když máme technický problém nebo chceme doktora, tak tam máme prostě jenom už předvolený tlačítko, jo, že ho máčkneme mm -hmm. a už prostě organizátor ví, co má dělat. To je no zase no, skvělý, to, ale to si myslím, jsme že Jsme jako takhle hlídaný myslím, docela hodně, no. ano. Ano, uh, Jak nebezpečný doopravlí za <těk> je? No, nebezpečný je protože samozřejmě se tam jede v nějaký rychlosti a je to v neznámém terénu. My teda konkrétně na čtyřkolkách máme rychlost omezenou na 130 km, ale když jedeme po těch písčitých pláních a pak je tam najednou nějaký písčitý duny třeba nebo nějaký prostě díry, tak ona ta, jak si člověk zvykne na tu rychlost, jede furt 100, 110, 120, jo. 10, 20 minut, tak si hrozně na to zvyknete a najednou vidíte, jak si to hrozně rychle přibližuje, přibližuje ten terén, jo, jakoby, který vlastně, jo, to, to už vlastně vozu i na tu, na tu vlastně, na ten odhad té vzdálenosti, jo, v tom prostoru obrovském. Jo, takže fakt se to najednou tak rychle přiblíží, že člověk má co dělat, aby to zbrzdil, aby prostě ne, neudělal nějaký kotrmelec, nebo aby ho to ne, nevyhodilo. Jo. Takže z tohle je to nebezpečný, že když člověk jede fakt rychle, ne, neví, co tam je, nebo za hranama Dun, jo, ne, neví, co je, tak, tak se úplně snadno stane prostě tahle nehoda. No. Tak uhum, je to tím, uhum. že že se tam jede hodně rychle. A když to porovnáme jenom ještě s motorkama, tak ty omezenou rychlost nemají, jo? takže ty letí ještě víc. Můžou letět titování týmy, má, mám pocit, až 175, takže to je už opravdu rychlost Kleros. a, tam ho to rozhodí uh, ve, ve mžiku. že jo, prostě, no, takže to je ještě možná nebezpečnější, no. na tom písku navíc. on si člověk myslí, že písek je, že je měkký, ale, ale není, no, mm -hmm. <laughs> je to, je to hodně tvrdý. No, ale spíš, že si myslím, že právě spíš půjde, jakoby, že to může no, ztratit tu no, rovnováhu, to na tom písku, že to může vyhodit jako jednodušej, no. to, to je... Um, jaký je podíl na tom úspěchu e, stroje a toho jezdce? No, to se š, jakoby špatně samozřejmě odhaduje, ale e, je to asi 50 na 50, si myslím, protože on ten stroj, konkrétně teda já si ten stroj připravu v, o, o šroubku sám. Jo, takže před Dakarem vlastně ho rozeberu prakticky do šroubku a prakticky složím novou štěrkolku, co jsou unavený díly, tak se snažím je dát nový, aby se měl jistotu, že ten stroj to vydrží. Jo, takže to je takový základ, si myslím. No a druhá věc je zde, no, tak ten samozřejmě musí mít natrénovanou hodně fyzickou kondici, aby vydržel celý ten Dakar. No a jezdec prakticky může udělat chybu v tom, že. že se ztratí někde, takže navigační chyby a podobně, ale když uh, něco se rozbije na tom stroji, no, tak je to je to pak takový horší uh, z toho pohledu, že, že vlastně si musím poradit s tou opravou sám prostě uprostřed pouště a když si neporadím, tak jsem skončil, no. Takže, no, no, z tohohle vyprávění to pak vypadá, že ten stroj má možná drobě navrhnout <laughs> v tom, jo, ale no, se to nedá úplně také přesně říct. Mm -mm. Uh, jaký máte vztah se <laughs> Tak je to Daky. <laughs> Daky. Je to Daky. <laughs> no, to, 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 jsem, mu dal to jméno už vlastně od začátku, co jsem jel na ten první dlouhý závod, tak vlastně je to zkrácenina na dakarská štyrkolka, ne, tak, taky. Ta Daky a, a je to, <laughs> Je to, je to pořád, pořád on, on no. Všechny čtyři Dakary, všechny ty mezinárodní závody jsem je vlastně na tom jednom stroji, ale to díky tomu, že, že vlastně vždycky to složím jako nový stroj, no. Tam mě, no, mm. nový motor, jo, prostě no, nový uh, ramena, tlumitě, jo, se tam dávají, takže, takže se vždycky složí je, jako nová, no. <laughs> Povídáte si někdy s takým? No, to má maskota, taky. jo, jasně. Ten je s váma no, taky? Jo. jo. takže jste a tři to je vlastně. Je taky, taky. No. No. No, a co to, no, je, to je za maskota? Je vlastně, teda ačer, že jo? Jo. A, aha, aha. nevím, jestli to můžu říct, ale, ale v Bile prostě měli plišové hračky a, a, měli přesně označený, tady ten plišák se jmenuje Daky. Tak jsem řekl, do toho musí být. No, tak to je jasný ne. <laughs> tak to tam běželi koupit. <laughs> Takže kačerdáky tak, je zase Ale taky jako samozřejmě nejezdí se mnou při tom závodě, ale mám ho v bivaku jako aha, aha. Jo, no. A pak mám ještě, když jsme u těch Víte. Jako věcí co sebou mám talismany, co co mi dá vlastně můj mm hlavní -hmm. partner, tak mi dali nějaký kamen. <laughs> A pak vlastně i od rodiny, tak mám taky v kapse taky talismany, který vlastně Hezký. mám v kapse po celý, po celý závod. Výborný, výborný, to je určitě dobrá věc. Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii a není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám Komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a Komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, Komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu s komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O Komra se dozvíte víc na mém webu live, kde o svých zkušenostech s Komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z Komra přístrojů. Mrkněte na to. Uh, vy jste zmínil. Uh vlastně, že třeba u toho jezdce, aby měl dobrou fyzickou formu. Já bych se chtěl zeptat právě na to, jak probíhá příprava na ten Dakar a jak si vy udržujete fyzickou formu. No, tak příprava vlastně probíhá už od jara všemi jako závody, který se zúčastním, protože nejlepší jsem poznal, že nejlepší je příprava na čtyřkolku je, je, závod. Jo, při tom závodě člověk nemyslí na nic jinýho, než prostě aby ho dojel skvěle, že jo, a, a dostal se prostě na špici, do cíle, takže to je největší, jakoby, pro mě fyzická příprava jsou závody, pak samozřejmě, když není závod, tak jezdit na ty čtyřkolce i po víkendech, když nejsou ty závody a tam teda se připravuju tím způsobem, že nejezdím na 20 minut, že jo, na té trati, protože jezdím na motokrosové trati, jo, takže jezdím, dokud mi třeba nedojde benzín, takže jezdím hodinu a půl, dvě hodiny, prostě trénuju tu vytrvalost, jo, tak, jo, takže i ten trénink k tomu přizpůsobu. <kým> A zařazujete do toho nějaký jiný sporty? Děláte tam něco třeba pro celkovou kondici? No, to když už způsobí? právě moc času pak nezbývá, protože když to musím skloubit vlastně mm. s prací, tak přes ten prakticky nemám čas na to, jo, takže proto chci o víkendu sedět maximálně na tom stroji. A když to nedovolí počasí, tak e, e, mám vlastně doma takovou malou posilovnu, e, e, mám tam teda e, po konzultaci s, nějakým trenérem tytka, takže vlastně na tu čtyřkolku, že by je dobrý trenažér ve Slovací, takže tam mám ve Slovací trenažér, no a plus nějaký činky a samozřejmě kolo na zahrátí. Jo, takže potom, když není to počasí, a je opravdu před Dakarem, kdy ani tu dakarskou čtyřkolku nemám doma, protože už je na lodi, že jo, už měsíc před odjezdem na Dakar, takže v, vlastně v té země udržují kondičku tímhle způsobem. Hm. A to musí být trošku nevýhoda, ne? ne? Nevýhoda mít, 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 mít tu čtyř, čtyřkolku měsíc před no, uh, tou soutěží, je, je, je... to nevýhoda, tak. ale prostě na ten Dakar je takhle postavený, že, že ten stroj bychom tam jinak nedostali, že jo? Ono nejde jenom o tu čtyřkolku, hm. ono jde samozřejmě o servisní vozy, jo, co tam jedou s náma, jo, tak, takže, takže tam se ta technika přepravuje vlastně takhle hromadně, jo, je to konkrétně z Marseille, teď se jelo do té Souské Arábie, protože to organizuje francouzská společnost, takže vlastně tam z Marseille mají zajištěný trajek do Džedy a potom po skončení Dakaru vlastně z té zase zpátky do Marseille a když se vrátíme z Dakaru, tak vlastně po měsíci si vyzvedneme tu techniku a, a dovezeme domů. <kým> Když se dotkneme tématu věku, protože jsme v Athletic Longevity, podcastu sportovní dlouhověkosti, v jakých věkových kategoriích jsou ty závodníci obecně na Dakaru? A nejenom u čtyřkolek, ale i u dalších strojů. Vím, že asi, asi z toho, co pozoruju, Nějak jako úplně moc mladí lidi tam nejsou, ve smyslu, že by tam byli nějaký jako a hmm, ne. anebo prostě junioři, hmm. jsou to spíš jako opravdu no, muži. Uh, já bych porovnával s, uh, asi motorky, čtyřkolky, protože to je zhruba, jedeme tam sami, jo, vlastně ty jesti a uh, podle mého odhadu uh, jsou tam ty jesti od 25 let, jo, takže vlastně uh -huh. o, o víc jak 20 let jsou mladší než já třeba. <laughs> a, co se týká konkrétně i čtyřkolek, tak myslím si, že, že v tom startovním poli i letos, že jsem byl nejstarší, jo, takže jinak ty soupeři uhum. moji byli určitě v tom rozmezí 25 až těch 40 let, si myslím, odhadem. Jo. Ono právě to člověk jenom odhaduje, protože ty data moc nejsou dispozici, no, dispozici, ale, ale myslím si, že to takhle je. A myslíte, že je tam nějaká tendence, aby tam byli mladší a mladší? Jako, samozřejmě mm. já jsem říkal teenagers ve smyslu toho, že je takový trend ve všech sportech, neočekávám, že těžký, takové těžké soutěži by soutěžili úplně takhle mladí lidi, ale je tam nějaký takovýhle trend? No, myslím pozorovat? si, že ne, protože ono, ty, ty mm. jezdci vlastně musí dospět do nějaký fáze, kdy už prostě i přemýšlí hlavou, nejsou úplně zbrklí a, a mm. musí jet... Uh, samozřejmě, jakoby, to, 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 co jim dovolí, že jo, ta, ten stroj, ale, ale musí u toho i drobet, myslím si, přemýšlet a, a to ten jezdec se musí taky těma rokama k tomu dostat, jo. Nemůže, já vím, že motorkáři nebo i čtyrkolkáři začínají, já jim třeba v deseti letech, že jo, jezdit, jo, pak jezdí tady závody prostě ty quadcrossy, ty krátký, tak je úplně závod o něčem jiným, tam prostě se vyhecovat na půl hodiny a je to, co, co, co mu dovolí mašina a, a prostě co zvládne, ale tady na tom Dakaru to není závod na jeden den, to je prostě závod na 12 dnů a, a spousta kilometrů se musí vydržet, takže si myslím, že, že musí jet i drobé hlavou a nemůže tam jet prostě nějaký zbrklý jezdec. No. Jaký jsou vlastnosti, které právě člověk nazbírá díky nějaké životní moudrosti a zkouškám, které právě hmm, mu pak pomůžou. Ono, ono ty zkušenosti, jako když člověk jezdí pak ty závody, tak samozřejmě každým závodem dostáváte zkušenosti, že jo, jo čtete ten terén před sebou, víte, co vám stroj udělá, když vědete tamhle na tu vlnu, jo, a tohle, takže prostě před, předvídat nebo sledovat samozřejmě před sebou ten terén, jo, takže to člověk to čtení toho terénu taky musí prostě se naučit a, a, a vědět přesně, co ta mašina udělá, jo? protože kdyby vletěl prostě do nějaký prostě do nějaký vlny a aniž by věděl, co to udělá, tak hned udělá jako trmelec. <laughs> jo, třeba, jo. Takže, mm. takže, ono, tyhle zkušenosti si nazbírá člověk tady na těch závodech a, a pak je prodá na tom Dakaru. <laughs> Ono asi je, to, pardon, asi je to i taky o nějaké trpělivosti, si myslím, protože asi na tom Dakaru se dá všechno změnit prostě během etapy. No, jo. Jo, jako můžete být klidně někde asi vzadu a pak najednou prostě vypadne jejich deset lidí před váma a hned jste někde úplně jako, no, na, na předku. No, Ale asi si člověk musí no, počkat. Jako trpělivost taky je důležitá, ale spíš v tom smyslu, hm, aby prostě jel rozvážně, aby ho to nerozhodilo. Jo, rozvážnost, myslím, hmm. že tam je důležitá, hmm. no. Jo? Je, je pravda, že letošní Dakar tady v tomto směru, já po první etapě jsem byl asi dvanáctý, že jo, pak jsem se každý den nějakým způsobem posouval, ale e, bylo to i díky tomu, že prostě, ty soupeři měli nějaký technický problém, nedojeli, jo, úplně, jo, to samozřejmě nevím, co měli za problém, ale, ale díky tomu se člověk i posouvá dál pak, no. no. tak ono je to asi o tom, že přesně jak říkáte, že člověk je rozvážný, třeba ne, nedává tomu stroj zbytečně zabrat, hmm. no, jo. má ty zkušenosti a pak, hmm. jo, ta náhoda asi no, taky no, hraje roli, určitě, předpokládám, jo, jo ale... Asi no, to není jako, kdyby, to... jako vím, že si myslím, teda na 100%, kdyby člověk zatížil ten stroj na 100% celý den, to, tak prostě nedojede mm. Dakar. Jo, to si myslím. Mm, okay. myslím mm. jo. Uh, vy jste říkal o tom, že se často dá, uh, že se stane to, že neodhadne někdo terén, nebo je tam nějaká nerovnost uh, a dojde k nějakému pádu. Uh, dá se tohle nějakým způsobem natrénovat? Trénujete nějak pády, abyste vlastně sletěl z té čtyřkolky bezpečně? No tak, jako, že bych je úplně trénoval, to ne, ale, ale při těch závodech, který jezdíme tady, tak se pádům člověk nevyhne a tím, jak ty pády se opakujou, jo, vím přesně, čím vznikly, jo, třeba, že soupeř najednou přede mnou kličkou a se mu najel na zadní kolo, to vás hned vymrští, jo, takže takže si na to pak dává pozor ten jezdec nebo já a pak vím, že prostě největší katastrofa by byla, kdyby ta čtyřkolka spadla na mě. Takže se snažím i při tom pádu prostě jakoby se odrazit, drobě, jo, abych udělal kotrmelec vedle čtyřkolky, jo. Takže čtyřkolka by spadla vedle, protože uh, to člověka může i zabít samozřejmě. No to, to chápu, to chápu. Měl jste nějaká zranění třeba během těch dakarů, Během Dakarů? Ne, měl jsem teda párkrát, se mi stalo samozřejmě, že mě štyrkolka vykopla nebo něco, takže jsem měl jako naraženiny, pohmožděný zápěstí, do nějaký odřeniny, ale naštěstí se mě nějaký zlomeniny vyhly, což je, což, děkuju, musím zaklepat, a, Určitě. A, a tím pádem i vlastně jsem všechny ty čtyři účasti dokončil až do cíle. <laughs> jo? Ale mm -hmm. bylo to mm -hmm. i utrpení, protože přeci jenom člověk, když pak jakákoliv drob, drobná jako naraženina nebo zranění, odřeněná, tak potom ty další etapy s tím hrozně zkouší. No. Jakým způsobem se dá na, na Dakaru regenerovat. No. Jít co nejdřív spát, protože eh, eh, když člověka nepotkají technický problémy na trase, eh, zvládne prostě ten den dojet brzo do bivaku, takže nejlepší prostě rychle se, se, se nasprcho, osprchovat, najíst a jít co nejdřív spát, protože přeci jenom ten spánek regeneruje sám o sobě a čím delší spánek, tak tím lepší. Hm. Máte nějaké doplňky, které používáte a jak to máte s jídlem v Dakaru? Uh, jo, jo, takže po, jako sportovec, i když jsem amatérský sportovec, tak jsem vlastně s fitness trenérem probral nějaký tyhle ty doplňky výživy a mám s sebou na Dakaru, že si dávám vždycky před závodem, v průběhu závodu i po dojezdu do bivaku, aby člověk doplnil tu energii do těla. A, takže to samozřejmě mám sebou a uh -huh, uh -huh. E, jídlo, vlastně jim tam úplně normální běžný jídlo, co nám v bivaku dávají, to znamená ráno e, člověk se nasnídá no, v, a večer na večeří. No, so, na oběd mám sebou vlastně jenom nějakou proteinovou tyčku jo, a, a pak e, vodu, no, to, hodně vody. To. A to si asi asi během té soutěže samotný, když je, během té jízdy asi ne, zvám, ne, nemáte? Ne. Máte na to čas vůbec myslet No, myslit, Asi ne. Je tam, my máme daný dojezd vlastně v etapě nějakých 250 kilometrů, takže po těch zálenostech vždycky organizátor připraví tankovací zónu a tam máme povinnou přestávku 20 minut, jo, takže tam máme čas prostě natankovat, no a máme čas drobec se posilnit, a, a doplnit vodu, tekutiny a pak jedeme dál. Zdenko, co vás motivuje v tom pokračovat dál se závoděním, s jízdou na čtyřkolce? No, tak teďko mě motivuje to, že člověk dosáh takových krásných výsledků a ještě samozřejmě to není úplně ten nejvyšší výsledek. <laughs> takže takže uh, furt je tam ten cíl uh, se posouvat v uh, pořadí dál a mám obrovskou radost z toho, že, že člověk uh, se takhle umístí. A, a to mě asi tak nejvíc motivuje. No to určitě, to je nádherný umístění. Čtvrtý na, na Dakaru ve své mm. kategorii a nejlepší Čech, to je, to je nádherný umístění. A, co je nejnáročnější po mentální stránce na tom, na tom Dakaru? Co vás tam nejvíc mentálně zatěžuje? No, no nejvíc mě asi zatíží, když člověk v celku v klidu jede, a, a najednou se vám zastaví, zastaví štyrkolka <laughs> A nevíte, co, co se děje. To, to je vždycky hrozná situace. Naštěstí jsem to vyřešil, to se by teda stalo i ten Dakar. <laughs> Ale e, to první okamžik vám proběhne hlavou, co se zase děje prostě. Jo? Takže takže pak člověk jsem hledal závadu, odstranil a mohl jsem pokračovat dál, takže to je taková úleva potom a, a myslím si, že, že, že asi tohle je takový, taková nejhorší situace asi. A mýváte trému třeba před, <laughs> před začátkem a jízdy? Nemám trému, <laughs> jo, to vlastně jsem si nějak, já mý povaze, já jsem takový flegmatik říkají taky, takže takže vlastně trému nemám, ale letošní Dakar jsem před 11. etapu trému měl. <laughs> to jsem tak jako měl... Ne, to byla poslední etapa, 11. Ne, předposlední. nebo předposlední? <laughs> A o co se, co, se co se tam jednalo? To, to. za prvý. Organizátor říkal, že je nejtěžší etapa, byla docela dlouhá. Teď jedenáctá etapa, takže stroj už měl toho taky hodně za sebou. Takže jsem měl strach, jestli to vydrží motor, no taky, o, taky jestli o. vydrží celkově <laughs> a jestli já neudělám nějakou chybu, abych neskončil, protože přeci jenom už jsem byl na tom čtvrtém místě a, a tam už ta tréma před tím státem byla velká. No, to se mi stalo poprvé teda. A potom jeden soupeř mi říká před startem, ne, no, jsem si vyměnil včera pro jistotu motor, ne, abych dojel, jo. <laughs> tak, tak říkal, no to je pěkný <laughs> já mám furt jeden zatím jede, tak doufám, že mě tam nedechá no, takže, ale jakmile jsem ostartoval, tak to spadlo ta tréma, i, i když možná drobet rozhozený jsem byl, protože hned na čtvrtým kilometru jsem hledal bod <laughs> no, takže, takže jsem špatně najel už od toho startu, ale pak jsem se uklidnil a, a už jsem jel v pohodě <laughs> máte, máte kromě té fyzické přípravy nějakou mentální mm. přípravu? Děláte něco pro, pro to, abyste se mohl lépe soustředit, byl mm. jste klidnější? No, <laughs> mentální přípravu jako takhle žádnou nedělám, ale myslím si, že člověk jak pracuje v práci s těma lidma, lidi jsou různí, tak, tak, tam té přípravě je taky dost. <laughs> ok, tak to je tak. praktická příprava, ne? Tak to vás da, da, da. připraví na všechno. <laughs> máte nějaké rituály? Třeba před začátkem jízdy, vy jste říkal, že máte spousta těch různých předmětů, talismánu a podobně, což je skvělý, ale máte třeba to, že nastoupíte levou nohou vždycky na, na daky anebo hmm. něco to nemám podobného? Teda, jo, tohle to mě teda nenapadlo ani, ani jakoby... Zase to člověk neuvědomuje, ale e, je pravda, že na tom Dakaru, jak se to opakuje, tak už prostě mám přesně daný, a hodinu a čtvrt stávám před startem do zbyvaku, ne, tam máme daný startovní časy, kdy máme odjíždět hodinu a čtvrt a dělá, každý den dělá člověk přesně, jo, to, co dělá, jo, jakoby za sebou, jo, prostě, a, a to jsem říkal, to už je taková rutina. Jo, že, že prostě to člověk dělá už automaticky. <laughs> jo, a, a to je možná takový rituál, ten hodinu a čtvrt předtím, než sednu na tu čtyřkolku a vyrazím uh, do etapy. Uh -huh, uh -huh. Letos, já jsem si přečetl někde, že se rozhodnete v květnu, jestli se budete účastnit dalšího, dalšího toho hmm. ročníku Dakaru. Už máte jasno, nebo zatím ne, opravdu necháváte na květen? takhle na květen, nebo respektive až organizátor zveřejní trasu, ale ono je v celku jasný, že bude zase v Souské Arábii, jo, protože... Uh -huh co říkal organizátor, tak mají nějakou smlouvu na pět let, že pět let se pojede v Souské Arábii. Teď myslím, že to byl 20, 20, 20 22, třetí závod je prvá, takže ještě 12 tam čekají určitě. No, takže eh, uvidíme, no. Jasně, je, ještě nemáte, je to nemáte, není ještě, daný, nemáte, samozřejmě nemáte. to nezáleží jenom na mě, jo, v, musí se rozhodnout i tým, Jo, jestli, jestli vůbec mají ochotu, jestli pojedem a pak uh, začne ta příprava uh, druhá té techniky, protože ono přeci jenom taky připravit na takový závod uh, je taky pár měsíců. Ono to není jen tak, že člověk na to sedne, umije to jenom a jede dál, jo, takže ono to zabere opravdu nějaký, uh, aby to bylo kvalitně připravený dva, tři měsíce. takže uh, je to docela náročný i časově potom. Hm. Rozumím tomu. Zenku, co vám jízda a závodění na čtyřkolce dalo do života a co vám vzalo hm. na druhou stranu? No, já si myslím, že jako, hm, když člověk takhle sportuje jo, na nějaký týdle úrovni, že, že se potom i cítí líp, jo, v, jako cítím se fakt líp, jo, tím, jak člověk střídá zaměstnání, pak tu zátěž sportovní, zaměstnání, střídá, jo? takže, takže nejsem utopený tak úplně psychicky v té práci, já konkrétně, jo, třeba, jo, že prostě e, mi dá tady tu úlevu psychickou, i když fyzickou ne, jo? ale za, zase, za to jsem rád, že aspoň člověk cítí drobe to tělo, že, že, nějaký má. <laughs> a, a myslím si, že to prospívá i tomu tělu, že se udržuje v kondici, a no, to je asi tak všechno. <laughs> už mě víc nenapadá. <laughs> co, co, jste, co jste? Já jsem vlastně se zeptal, co vám to vzalo, ale zeptám se možná trošku jinak, co všechno jste tomu musel obětovat, kromě toho, co jste mi už řekl jako na začátku a během rozhovoru. No, obětovat, no, jako v. Hodně času, no, je to spousta času. <clears throat> No ale na druhou stranu, děláme to společně s rodinou celou, jo, tak, takže, takže vlastně, že žijeme v tom vlastně celá rodina a myslím si, že, že nás to i smelilo docela v tomhle směru a že jsme stále spolu. A jezdí s váma rodina třeba ne, na ten na Dakar? Dakar? Ne, ne, jako tady ne. po Čechách, jo protože tady už i na těch závodech s, e, i manželka nebo i dcera, tak e, tam máme spoustu známých, že jo, je, to, je tam perfektní parta, takže tady po čechách jenom. Jinak na Dakar tam, tam ne, protože tam se platí s, e, vlastně poplatek za každého člověka, co tam jede za každý auto, jo, a ono pak dá 10 tisíc prostě za člověka, který tam pojede. Jo, jen tak se koukat, tam prostě rozumím. musí lidi, kteří mají daný úkoly a, a který tam prostě makají kolem toho. Jasně, jasně. Když se podíváte zpětně na, na vaši jezdeckou kariéru, měnil byste něco? Kdybyste sám sebe potkal dneska v těch 37 letech, co byste si poradil? No, já si myslím, že... Jak člověk, jak jsem začal v těch 37 letech, začal jsem v růz, abych to asi neměnil. Prostě je to tak a já jsem s tím takhle spokojený. Skvělý, to je, to je dobrý pocit. To je dobrý pocit. Dobře, já mám, prosím, otázku na závěr, kterou pokládám všem svým hostům. Jaký je váš odkaz, který byste zanechal tady v tomto rozhovoru a podcastu Athletic Longevity pro lidi, kteří si chtějí prodloužit sportovní kariéru do co nejpozdějšího věku? Já si myslím, že e, není důležitý, kdy, člověk začne s tím sportováním. Jo, je vidět, že jsem skoro ve 40 začal a je člověk schopen, když se tomu věnuje, tak dosáhnout skvělých úspěchů. moc, krát, děkuji. děkuju. Zdeněk Tůma byl naším dnešním hostem v Atletic Zdenku Zdeněku, moc krát děkuji no, za taky hostování. Za Držím palce, ať se vám daří a těším se, že se rozhodnete pozitivně a že na letošní Dakar pojedete. Držím palce. Díky, díky. <laughs> Mějte se na pěkně. Naschledanou. Na Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web atleticlongivity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Atletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o s dozvíte na mém webu atleticlongivity.life a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.